to zkusím dneska i s nějakou technikou, nevím, jak to bude fungovat. A takže vás bych chtěl na začátek pozdravit a máme tady adventní čas. Advent to znamená příchod. A připomínáme si to, že Pán Bůh poslal sem k nám na zem velvyslance svého syna, aby vlastně nám představil sám sebe. A chtěl, aby ho lidé poznali, aby s náma navázal známost, vlastně abychom začali spolu chodit. Takže tématem dnešního kázání je známost s Bohem. Jak jsem si všiml, tak je tady takový poslední dobou zvyk ve sboru při kázání, že se vyprávějí vtipy, a tak jsem zalovil v paměti. A jeden vtip ještě z času, kdy jsme rozum brali, tak bych vám chtěl říct. Je to, představte si kupé ve vlaku a naproti sobě sedí takový mladý, neohrabaný mladík, nesmělý, a naproti němu krásná, mladá, sympatická slečna. On se chvíli vrtí a potom vytáhne z tašky provázek. A podávají jeden konec a říká: slečno, já bych chtěl s váma navázat známost. A tento obraz nám poslouží k tomu, aby jsme viděli, že v životě nejde o nic menšího a cennějšího, než s tebou a se mnou chce mít sám Bůh známost. A tím prostředníkem, vlastně bychom řekli tím provázkem mezi Bohem a Otcem a námi, se stal Pán Ježíš Kristus. On nám přišel představit svého Otce. Všechno mi předal můj Otec a nikdo nezná Syna, jen Otec. Ani Otce nikdo nezná, jen Syn a ten, komu by ho chtěl Syn zjevit. A abychom mohli mít věčný život, tak obrazně řečeno musíme přijat ten druhý konec provázku a navázat s Bohem známost a poznávat jej. Sám Pán Ježíš říkal takovou definici věčného života: toto je věčný život, aby poznávali tebe, jediného pravého Boha, a toho, kterého si poslal, Ježíše Krista. Jan 17.3. Jestli si trošku vzpomínáte, tak někdy v létě jsem mluvil o lásce k bližnímu, která vychází z lásky k sobě. Ale tím prvním přikázáním je: budeš milovat Pána svého Boha celým svým srdcem, celou svou duší, celou svou myslí a celou svou silou. A máme-li Boha takto milovat, musíme ho poznávat. Takže první otázka zní: proč Boha poznávat? Když jsem se nad tím zamýšlel, tak jsem si říkal, je zhruba takových 5 kategorií lidí vůči, když to vezmeme, vůči poznání Boha. První je ateista, který říká: Bůh neexistuje. Boží slovo k tomu má takovou vtipnou poznámku: blázen si v srdci říká, Bůh není. Žalm 53.2. Druhá kategorie je agnostik. Nevím, jestli Bůh je nebo není. Tam jsem hledal nějaký verš, ale dal by se použít Římanům 2, kde národy mají svědomí a jejich myšlenky je buď obvinují, nebo obhajují.
Ještě třetí kategorie. Počkej, domov zpátky. Aha. Jo, tak. Třetí kategorie je teista, to znamená člověk, který říká, něco nad námi musí být. To, co lze o Bohu poznat, je jim zřejmé. Bůh jim to zjevil. Jeho věčnou moc a božství lze jasně vidět, když lidé přemýšlejí o jeho díle. Ačkoliv poznali Boha, neoslavili ho, ani mu neprojevili vděčnost. Římanům 1. Další, už se dostáváme teda ke křesťanům. Tam prvním kategorií křesťana, papírový křesťan, ano, Bůh je, ctím ho, ale stačí mi něco málo o něm vědět. K tomu říkal pán Ježíš, tento lid mě ctí rty, ale jejich srdce je ode mě velmi daleko. A konečně hořící křesťan, poznal jsem Boha jako Otce a chci ho stále víc poznávat. Napsal jsem vám, dítky, že jste poznali Otce. Napsal jsem vám, Otcové, že jste poznali toho, který je od počátku. 1. Jan 2.14. Takže tady z toho vidíme, že poznání Boha není totéž, co poznání o Bohu. A už od stvoření jsme určení k tomu, abychom ho poznávali, a poznávat ho bude náplní i nekonečného věčného života. Protože Bůh je poznatelný a je tak mnohotvárný, tak úžasný, že stále celou věčnost budeme mít co poznávat. Velice se mi líbí obraz toho, že můžeme tu mnohotvárnost Boha a jeho vlastnosti, jeho charakteristiky přirovnat k vybroušenému diamantu. A můžeme každou z těchto plošek poznávat, uvažovat, přemýšlet, rozjímat. To nejlepší v celém životě, přinášející víc radosti, potěšení a spokojenosti než cokoliv jiného, je poznávání Boha. Toto praví Hospodin v Jeremiáši 9. Ať se moudrý nechlubí svou moudrostí, ať se hrdina nechlubí svou statností, ať se bohatý nechlubí svým bohatstvím, ale kdo se chlubí, ať se chlubí tím, že je rozumný a zná mě, že já, Hospodin, vykonávám na zemi milosrdenství, právo a spravedlnost, protože v těchto věcech mám zalíbení jeho, Hospodinu výrok. Přesnější v hebrejštině to slovo zná, že ať se chlubí pochopením, porozuměním a poznáním mne. A co ze všech věcí, které Pán Bůh může vidět v člověku, mu přináší největší potěšení? Vždyť oblíbuji dobrotu a nikoliv oběti a poznání Boha nad sestupné oběti. Ozeáš 6.6. Takže bez Boha je život absurdismus a někdo to vyjadřil takto, že nic mi nechutná. Život stojí za to žít jen tehdy, když máme dostatečně velký cíl, něco, co nás přesahuje, co přitáhne naši představivost a k čemu chceme věnovat svou pozornost. A jaký cíl může být vyšší, vznešenější a podmanivější než poznání Boha? Další otázka je, co to vlastně je poznání Boha? Asi víte z vlastní praxe, že čím je něco složitější, něco nebo někdo, tím je složitější i jeho poznávání. Třeba poznávání něčeho abstraktního, jako jazyka, cizího jazyka, získáme učením. Poznávání něčeho živého, třeba kusu zlata, získáme zkoumáním. Ale když přejdeme k živým bytostem, tak je to mnohem komplikovanější. Vemte si jenom takový, když máte doma nějakého živého domácího mazlíčka a co vám někdy provedou za kusy. My třeba bych dal jeden příklad, nás chodí teda na naši chalupu občas jedna kočička a ta
Jednou jsme tak leželi v noci, už jsme spali a měli jsme otevřené v létě okno, asi tak metr a půl nad zemí, a bylo tam také malé okýnečko v kuchyni. No co se nestalo, milá kočička prostě proskočila i tím oknem a chtěla být s náma, tak přiběhla za náma. Takže za takových okolností, jak se budou živé bytosti chovat za určitých okolností, je poznáváme. Pokud jde o lidi, je to ještě mnohem komplikovanější, protože víme, že ze zkušenosti, že kvalita a rozsah našeho poznávání druhých závisí víc na nich, než na nás. Je to spíš o tom, kolik se nám oni dají poznat, než jak my se snažíme je odhadnout. A což teprve, když se máme setkat s nějakým významným člověkem. Třeba byste se s někým významným sportovcem, zpěvákem, nebo s někým byste se chtěli seznámit, ale mít s ním nějaký důvěrný rozhovor, ale závisí to na tom, jak se rozhodne on, ne my. A my konec konců nemáme žádný nárok na jeho přátelství. Ale pokud by nám okamžitě věnoval svou důvěru, bavil se s náma otevřeně a třeba nás pozval ke spolupráci na společném díle, tak se budeme cítit ohromně poctění a určitě se to odrazí i na našem pohledu na sebe a na budoucnost. A co teprve Bůh? Ta největší a nejdůvěryhodnější bytost ve vesmíru. On nám otevřel své srdce, spřátelil se s námi a přijal nás za své osobní přátele a spolupracovníky. Ke komu tedy připodobníme Boha? Jakou představu si o něm učiníme? Nemůžeme o Bohu přemýšlet jako o člověku. Bůh není člověk. Byli jsme stvořeni k obrazu Božímu a nesmíme si myslet, že on je zase obraz náš. A jak to vyjadřil apoštol Pavel v 1. Korinským, svět nepoznal skrze svou moudrost Boha. Jak už jsem řekl, čím někdo je složitější, tím složitější je i jeho poznávání. A Bůh, poznávání Boha, je úkol na celou věčnost, jak jsme říkali. Bůh není osoba stejného druhu jako my. Jeho moudrost, jeho cíle, jeho měřítka, jeho způsoby se tak nesmírně liší od našich, že je nedokážeme odhadnout intuicí ani je logicky odvodit z našich představ. Sám o sobě říká v Izajáši 55:8, vždyť moje myšlení nejsou myšlení vaše, ani vaše cesty nejsou cesty mé, je výrok Hospodinův. Neboť jako jsou nebesa vyšší než země, tak jsou mé cesty vyšší než cesty vaše. A apoštol Pavel to ještě vyjadřuje v Římanům v 11. kapitole o hlubino bohatství a moudrosti a poznání Božího, jak nevyzpytatelné jsou jeho soudy a nepostižitelné jeho cesty. Kdo poznal Pánovu mysl a kdo se stal jeho rádcem, anebo kdo mu dal něco dopředu, aby mu to on musel oplatit. Vždyť z něho a skrze něho a pro něho jsou všechny věci. Boha nemůžeme poznat do té doby, pokud k nám nepromluví a nepoví nám sám něco o sobě. Ale stala se nám velká milost. On k nám promluvil. Mluvil ke svým prorokům a apoštolům a skrze ně a promluvil k nám slovem i skutky ve svém synu. A pomocí tohoto zjevení, které máme v písmu, si můžeme udělat správnou představu o Bohu. Bez něj by se nám to nikdy nepovedlo. Takže v Římanům 1. kapitole máme prohlášení, že mnohokrát a mnoha způsoby mluvil kdysi Bůh otcu v prorocích, na konci těchto dnů k nám promluvil v synu. A blíží se nám vánoční svátky a budeme si připomínat, že jak je v Janovi v 1. kapitole, slovo se stalo tělem. Teď jsem nedávno četl takový krásný výrok
Bůh se narodil z člověka, aby se člověk mohl narodit z Boha. Aby jsme se mohli narodit z Boha do jeho rodiny, tak první se Bůh musel narodit člověka jako malé dítě. A to nám ještě vyjadřuje to, že Boha Otce můžeme poznat jedině skrze poznání Pána Ježíše Krista. Pán Ježíš, Karel, jednoho učedníka Filipa, tak dlouho jsem s vámi, Filipe, a ty jsi mě nepoznal, kdo viděl mne, viděl Otce. Nikdo nepřichází k Otci, než skrze mne. Boží slovo nám říká, že Boha můžeme znát podobně jako syn zná svého otce, žena svého muže, poddaný svého krále a ovce svého pastýře. Pane Ježíš řekl, já jsem ten dobrý pastýř, znám svoje ovce a moje ovce znají mne. Jako otec zná mne a já znám otce. Mé ovce slyší můj hlas, já je znám, jdou za mnou a já jim dávám věčný život. Takže tento obraz se mně jako i jako veterináři velmi líbí, že Pán Ježíš vystupuje zde jako pastýř, sám o sobě tvrdil, že je dobrý pastýř a že každou svoji ovečku zná jménem. A nejen jménem, on zná, jak se projevuje, co potřebuje a co teprve, když se nějaká ovečka ztratí. Tak nasadí všechny síly, aby ji našel. A zase každá ovečka zná svého pastýře, zná hlas svého pastýře, jde za jeho hlasem a ví, že k sobě patří. Takže jde tu v tom poznání Boha o oboustranné poznání. A jde tu taky o osobní kontakt. Je to víc než získávání informací o něm. Je to o tom, že vlastně můžeme mít v hlavě všechny správné pojmy z Bible, a přece nikdy nezakusit, co to ve skutečnosti znamená. Takový prostý čtenář a posluchač kázání bývá, pokud to přijímá do svého srdce, pokud chce mít s Bohem hlubší vztah, tak má s Bohem daleko hlubší vztah, než třeba daleko učenější teolog, který leží v Biblii každý den, ale přitom se Bohu neotvírá a nepraktikuje ty boží pravdy do svého života. Takže jde tam o oboustranné poznání, o osobní kontakt a o osobní angažovanost. A to v mysli, vůli i pocitech. Jinak by nemohlo jít o skutečně osobní vztah. Tady bych ještě znovu zopakoval ten verš. A toto je věčný život, aby poznávali tebe, jediného pravého Boha a toho, kterého jsi poslal, Ježíše Krista. Je to z velekněžské modlitby Pána Ježíše, Jan 17.3. A Boha můžeme opravdu poznat. Už ve Starém zákoně máme výzvu okuste a víste, že Hospodin je dobrý. Žalm 34.9. Tak a poslední otázka zní, jak ho poznat. Co teda udělat, abychom ho mohli poznat? Když chceme poznat nějakého člověka, tak samozřejmě chceme být spolu, třeba chceme, ptáme se druhých lidí, co na něho říkají.
A hlavně spolu hovoříme, více toho člověka poznáváme. Podobné je to s Bohem. Tak, tady jsem zapomněl jeden verš, ale nevadí. A nejprve je to touha ho poznat, nalézt. V Izajáši 55.6 máme takovou výzvu: hledejte Hospodina, dokud se dává najít, volejte ho, dokud je blízko. A jak víme, takovým spolehlivým zdrojem poznání je Boží slovo, dále je to rozhovor s Bohem, modlitba a přemýšlení o něm. Když jsem chtěl zasedat ten diamant, tak si ho tam představte. A já mám takovou osobní zkušenost poslední doby, že právě jsem měl na mysli ten diamant jako zkoumání těch božích vlastností a jaký je úžasný Bůh. A vždycky, jak jsem jel ráno do práce, tak jsem si říkal, budu přemýšlet o jedné té věci, jedné té plošce z toho diamantu, jo? Třeba Bůh je svatý, Bůh je neměnný, věčný, majestátní, všemohoucí, mocný, jedinečný. Nepřeberné množství můžete přemýšlet, uvažovat a radovat se z toho a zapustí to vlastně ve vašem srdci kořinky a poznáváte, jaký Bůh ve skutečnosti je. A k tomu nám pomáhá Duch Svatý, on Duch pravdy uvede na vás do veškeré pravdy, neboť nebude mluvit sám ze sebe, ale bude mluvit to, co uslyší. A 1. Korinským apoštol Pavel nás ujišťuje o tom, že Boží moudrost a to, co nám milujícím Boha připravil, nám Bůh zjevil skrze svého ducha, neboť Boží věci nezná nikdo, než Duch Svatý. A my jsme nepřijali ducha světa, ale ducha, který je z Boha, abychom věděli, co nám Bůh daroval. Tak, už se dostáváme ke konci, jenom bych chtěl teďka říct takové slovo, co jsem dostal od Pána celkem nedávno. A Bůh mě tam říkal, žij tak, jak jsi mne poznal. Jinými slovy, kvalita našeho života, chození s Bohem, vychází z toho, do jaké míry Boha znám. A to koresponduje s Božím slovem, jak jste přijali Krista, tak v něm choďte. Nebo dalo by se říct, tak s ním choďte. Takže jaký životní cíl bychom si měli stanovit? Co takhle poznávat Boha a chodit s ním ještě víc? Pojďme spolu do toho dobrodružství ho stále víc a víc poznávat a rozvíjet tu známost s ním s výhledem na to slavné setkání s ním v nebi. A já bych teď se chtěl na konec ještě pomodlit. Nebeský Otče, děkuji ti moc za to, že ty jsi nás nenechal v neznalosti sebe, že jsi nás nenechal tady opuštěné, jako ty ovečky bez pastýře, ale že jsi poslal Pána Ježíše jako dobrého pastýře, že jsi nám ukázal v něm, jaký ty skutečně jsi, a že můžeme tebe poznávat, že jsi poznatelný osobní Bůh, že pro každého z nás jsi, Pane Ježíši, přišel a pro každého tady jsi. A že teď jsi tady ty, Duchu Boží, abychom mohli poznávat ty hlubiny Boží, mohli okoušet tvoji blízkost a přítomnost, mohli s tebou rozmlouvat a ty s námi, mohli být ve tvém slově, mohli poznávat to, co ty nám ukazuješ a zjevuješ a připravovat se na ten věčný život s tebou.
Moc tě prosím za každého z nás, aby jsme tuto známost s tebou rozvíjeli, aby to nebylo pro nás nějaké, že to musíme dělat, ale aby jsme to dělali radostně a z celého srdce, aby jsme prostě hořeli pro tebe a aby ten vztah s tebou byl stále užší a užší. Děkujeme ti, že ty jsi nám dal k tomu všechno, všechny předpoklady a že nás na této cestě s tebou provázíš a jsi nám na blízku. Děkujeme ti za to. Chvála tobě. Amen. Amen.